Lenka je u Piláta Ponskýho. Ty jsi Ježíš? Ježíš. Maria. Tady musíme vylízt. Ježišmarja. Tak to je Duna Pilát a je na pobřeží Atlantiku, dá se říct, A z druhé strany uvidíme asi, nevím co ještě, a jde se na asi 140 metrů vysoký vrchol, největší píseční duny, 3 km dlouhý, 500 metrů široký, v Evropě největší. Tam někde začíná vzadu. Tam dáme záběr až budeme nahoru. Tam je příjezdová cesta k Duně Pila. Tam jsme začínali. Sem vedou schody a tady už se jde po hřebenu traverzem až na vrchol. Někdo se pouští dolů rovnou s dítětem. Tady to požírá trošku les. To už tam dozadu. Tady začíná Atlantik. Se dá vykoupat. Někdo jde i z vody. Voda vypadá nádherně. Ostrovy asi. Ostrovy jsou tady. To je dole někdo se odlítne. To je rekreační oblast pro Bortonu. Jo. Vidíš to? Larošeho prší. Vykoukám na ty nádherný mraky. Tak přidat, pojďme, poklusem. Je teplej? Píseček? Je. Se brodíš, viď? Co? To víš, nějaký kilo vážím. Dobrá. Já se chci ještě podívat. Tady odsad je to krásný. Taky. Myslíš, že jsou tady nějaký